Dobrý den, rád bych vám představil Mergádův audit XML pro vyhledávače zboží. Oč jde? Jedná se o nástroj, který jednorázově načte datový XML soubor z e-shopu a nad ním udělá celou řadu testů. Výsledky testu pošle na e-mail a tato doporučení lze využít pro optimalizaci a vylepšení výsledků inzerce na Heuréce, na zboží.cz či na jiném vyhledávači zboží. Pojďme si to ukázat. Navštivme internetové stránky pana Mergáda. Uveďme adresu XML souboru z e-shopu. Tu najdeme obvykle právě v administraci e-shopu. A uveďme kontaktní e-mail. Na uvedenou adresu přijde zpráva s odkazem prohlédnutí auditu. Zde najdeme popsány jednotlivé problémy, včetně charakteristiky, oč se jedná a často i příkladů, jak by měla data vypadat správně. V našem případě jde o malý XML soubor, e-shopy, které mají desítky tisíc položek, zde mohou najít i desítky různých doporučení, jak vylepšit svá data. Tato vylepšení lze použít následně například při práci s aplikací Mergado.